Já to nebudu nikterak prodlužovat. Myslím si, že je důležitý si tak nějak říct historický kontext toho období, ve kterém se nacházel izraelský národ, aby jsme tomu lépe porozuměli. A proto plus minus v roce 587 před naším letopočtem byl izraelský národ dobyt babylonským králem Nabukadnezarem a byl odveden do zajetí do babylonské říše. Nicméně po vládě Nabukadnezara přišli nějací další panovníci, ti ale nebyli tak schopní a proto byla babylonská říše vlastně dobyta perskou říší nebo Perzí. A vlastně ten Nabukadnezar udělal to, že vzal všechny Izraelce k ním do té Mezopotámie nebo do toho Babylona, kde mu sloužili. Naproti tomu Peršané nebyli tak, řekněme, tvrdí na ty okolní porobené národy a byli k ním poměrně tolerantní. Umožnili jim, nebo alespoň ten král Kýros jim umožnil vrátit se do té jejich země. Nicméně Izraelci se nacházeli ve stavu, kdy se jim ani moc nechtělo se vracet do té zpustošené země, protože víme, že vlastně ten jejich chrám byl zničen a to byly takové rozvaliny to město, takže tam neměli moc důvodu pro to se vracet. A tak když už se teda vrátili, tak to byla jenom malá část z nich a rozhodně to nebyl nějaký masový prostě návrat zpátky domů. Navíc v té Perzii si mohli to svoje náboženství klidně provozovat dál a zároveň v Perzii měli takový samozřejmě své náboženství. Jmenovalo se to Zoroastrismus. Bohem byl Ahur Mazda, jako to auto. A bylo to poměrně podobné tomu židovskému náboženství. Měli taky poměrně velký důraz na mravní zásady, takže to bylo další jakoby odvod míň, proč jakoby se vracet do té jejich vlasti a proč stavět ten chrám. Nebo alespoň předpokládám, že to tak nejspíš mohli cítit. Nicméně nějaká část z nich se vrátila a roku 520 před naším letopočtem začali s obnovou chrámu. O té obnově chrámu tak nějak mluví víc prorok Ageus, který je před Zachariášem. A tak, ten chrám byl dokončen roku 515 před naším letopočtem a někde jsem četl, že to bylo za výrazné finanční pomoci Perské říše. Celkově, když se na tu knihu tak jako podíváme ze širšího hlediska, tak je to téměř poslední kniha Starého zákona, mám pocit, že předposlední, a je tak trošku jiná. Pán Bůh skrze tohoto proroka nemluví stejně, jako mluvil třeba skrze Ozeáše. Není to tak jako epický, že by se tam něco dělo a pán Bůh by na tom, co se tam děje, popisoval nějakou skutečnost. Je to spíš taková předzvěst toho, co se stane. Vidíme tam poměrně dost takových narážek možná na Ježíše. Například přečteme-li si 9. kapitolu 9. verš. Rozjásej se, sionská dcero, dcero jeruzalémská, propukni v hlahol. Hle, přichází k tobě tvůj král, spravedlivý a zachráněný, pokořený jede na oslu, na oslátku osličím mláděti. Takže celkově vidíme, že tam není moc jakoby, toho děje, jsou tam spíš takové obrazy. Myslím si, že když lidé to v té době slyšeli, tak to na ně muselo působit stejně jako na nás v dnešní době působí zjevení. Je tam spousta takových obrazů, jako třeba jezdci na koních, rohy a kováři, svícny a létající svitky a takové věci, kterým třeba nerozumíme my. A myslím si, že ti lidé na tom nebyli o tolik lépe v té době. A tak. Samozřejmě jsou tam tak nějak jako stejné věci, jako mají všichni ty proroci. Vytýkají se jim tam jisté skutky, nebo ta taková ochablost. To by asi nebyla biblická kniha, aby se jim tam něco takového nevytýkalo. Každopádně tak nějak celkově si myslím, že to podtrhuje takovou deziluzi toho izraelského národa, kdy v podstatě oni mají
nějakou jakoby možnost zvrátit do své země, do své vlasti, ale nějak jakoby necítí k tomu moc tu potřebu. Takže možná to je asi tak nějak jakoby ten apel na tohleto, v téhleté knize zachycen. To je pro teď vše. Asi může Dalík nám říct trochu víc. Poprosím vás, abyste si na chvíli sklonili hlavy a a ten text, který dneska máme před očima, budeme mít před očima, není úplně příjemný. Nechce vyvolat příjemné představy, asociace, ba naopak. Ale zkuste mi věřit v tom, že i když začne smutně a možná děsivě, tak skončí pozitivně. A tedy pojďme i my zkusit si se na chvíli zamyslet. Zkuste si v hlavě představit okamžik, kdy vám někdo ublížil. Nějaký okamžik, kdy jste se stali obětí hříchu druhého člověka. Možná jste se toho člověka báli, možná se ho bojíte doteď, možná máte strach se ho na něco zeptat, aby se nenaštval. Strach se ozvat, strach k němu se přiblížit, nebo strach od něj odejít, strach se s ním setkat. Nevím, co se vám honí v hlavě, možná je to nějaká křivda, která už je stará, už je dávno jako téměř zapomenutá, odpuštěna, ale možná je to něco takového čerstvého. Tak doufám, že každý z nás něco máme. Chtěl bych se dnes spolu s vámi zamýšlet nad tím, jak se s těmito okamžiky v životě nějak vyrovnáváme. A konkrétně, jak tento oddíl, tento text nás může posunout. A tak zůstaňme ještě sklonění, pojďme se pomodlit společně. Pane Bože, chci se v tuto chvíli modlit za to, aby si v nás způsobil to, co ty sám chceš skrz ten text, který budeme číst. Prosím, pane, dávej nám odvahu se nořit do bolesti, setkat se v ní s tebou, abychom tak mohli vycházet občerstveni jako noví lidé. Prošu, pane, tvoje požehnání pro toto kázání, pro toto setkání. Vyznávám, že tě potřebuju, že potřebuju tvou moudrost, potřebuju tvou sílu. Amen. Tak, kdo máte Bible, můžete si najít proroka Zachariáše. Budeme číst druhou kapitolu, název kázání Pomsta kovářů. Přemýšlel se. Teďka tady mám studijní překlad. Takže Zachariáš, druhá kapitola, první čtyři verše. Tak, ten text zní. Pozvedl jsem oči a v tom jsem uviděl čtyři rohy. Zeptal jsem se anděla, který se mnou mluvil, co mají tyto věci znamenat. Odpověděl mi, to jsou rohy, které rozptýlily Judu, Izrael a Jeruzalém. Pak mi Hospodin ukázal čtyři kováře. Zeptal jsem se, co jdou dělat. Odpověděl, toto jsou rohy, které rozptýlily Judu, takže nikdo nepozvedl hlavu. Ale tito je přišli vyděsit, aby urazili rohů národů, které pozvedly roh proti judské zemi, aby ji rozptýlili. Tak, dnes je to naposledy, co textu klademe čtyři otázky, začínající na písmeno Z. Co text zobrazuje, co znamená, kam zapadá a co způsobuje. Co zobrazuje na první pohled, co znamená, když jdeme hlouběji do textury a symbolického významu textu, kam zapadá, do jakého kontextu knihy a celé Bible a co chce vyvolat, co chce způsobit. Proč Pán Bůh tento obraz nechal proroka vymalovat před naše oči? Tedy první otázka.
Co zobrazuje? Vidíte tady nalepené rohy. Pravděpodobně jsou v textu klíčové. Jsou tam pětkrát zmíněné. Můžeme říct, že na první pohled vlastně celé to vidění je poměrně jednoduché. Kdybychom se podívali na takovou strukturu, tak má symetrickou strukturu. První dva verše, 1 až 2, druhé verše 3 až 4, jsou vlastně symetrické. Každá ta část má tři části. Je tam vidění, je tam otázka, je tam odpověď. Takže vidění, otázka, odpověď. Vidění, otázka, odpověď. První vidění, čtyři rohy. První otázka, co to má znamenat? Odpověď, to jsou ty rohy, které rozmytali Judu, to je Izraele a Jeruzalém. Jo? První část končí, druhá část. Najednou vidí něco dalšího, vidí čtyři kováře. Otázka, co se chystají udělat? Odpověď je tentokrát delší, takže máme trošku nám to pokulhává ten text, není tak úplně vyvážený. To jsou rohy, které rozpělili Judu, takže nikdo nepozvedl hlavu. A potom ale ti to přišli vyděsit, aby urazili rohů národů, které pozvedli roh proti judské zemi, aby ji rozptýlili. Tak, to vidíme tak nějak jako na první pohled. Většinou se snažím vyjádřit trošku takovou jako příchuť celého obrazu v tom, jaký má žánr, jak si ho představuju, jaký má žánr. V tuto chvíli, nebo u tohoto obrazu si představuju, že je to obraz v obrazu s přídechem hororu. Jo? Obraz v obrazu s přídechem hororu. Já to hnedka vysvětlím, proč. Proč horor? Protože obě dvě témata, obě dvě části toho příběhu 1 až 2 a 3 až 4 spojuje téma strach. A strach se mi asociuje s hororem. A proč obraz v obrazu? Protože na tom obraze jsou vlastně zachyceny dvě postavy. Představuji si, že jsou zezadu. Zachariáš a anděl. A ti se spolu dívají na obraz. Takže tam obraz, tam jsou dvě postavy zezadu a ty dvě postavy stojí v galerii v tom obrazu a dívají se na obraz. A ten obraz je ještě takový kouzelný, něco jak v Harry Potterovi se proměňuje. Nejdřív se dívají na obraz čtyř rohů a pak najednou se tam objeví ještě čtyři kováři. A Zachariáš s andělem v tom obraze spolu vlastně diskutují, zatímco se dívají na ten obraz. A ten obraz je takový jako temný, krvavý, můžeme si tady kreslit, bych kreslil i na to, ale radši ne, jo? Tady nám kape z toho krev. Jo, tak jenom, abyste tady měli tu příchuť hororu trošku v tom. Možná tam opravdu vidí, se to prostě proměňuje ten obraz, že na těch rohách vidí krev, možná vidí, jak ty rohy drtí a nabodávají lidi. A pak se teda změní, jsou tam ti kováři, kteří v pozorovateli vyvolají další otázku a dostane se mu odpovědi, kterou vlastně ten příběh nebo ten obraz končí. Tak, to je vidět na první pohled. Jak říkal hezky Ladík, v podstatě nám to nic moc neříká. Musíme asi trošku hlouběji. Tedy pojďme na tu druhou otázku. Co obraz znamená? Čtyři rohy. Rohy jsou v biblickém symbolickém jazyce znamením moci, síly, pýchy, agresivity. Většinou jsou negativní. Ten obraz je řečen do společnosti lidí, která žije asi mnohem blíž přírodě než my. Vědí, že nejsilnější jedinec ze stáda má velké rohy a ty rohy slouží k zastrašení a slouží k útoku a případně k tomu, aby tak jako už dopředu ukázali nějakou moc. Takže možná, že to si lidi vybavili, když se řekl roh. Možná si vybavili armádu, která se svolávala na takové rohy, na které se tak jako troubilo. Možná v tom slyšeli hlas útoku a začali běhat mráz po zádech. Někteří si možná vzpomněli na to, že si už tehdy dávali vojáci rohy na přilby, nejenom vikingové, ale už tehdy, aby zaseli strach do srdce nepřítele. Takže roh. Na otázku, co to znamená, když se ten prorok ptá, co to znamená tady ty čtyři rohy, tak se mu dostává odpovědi, je to symbol izraelských nepřátel. A teďka ti, kdo přemýšlí nad tím textem, vykladači, mají za to, že mají různé teorie.
Někdo říká, že to jsou čtyři nepřátelské národy, Egypt, Asýrie, Babylon a Perzie. Jiní si myslí, že to jsou jenom dva národy, protože každé pořádné zvíře má dva rohy, krom jednorožce ta neexistuje, takže čtyři rohy jsou dvě zvířata a dvě zvířata jsou tedy dva národy. A jiní to ještě vidí úplně jinak, že to prostě symbolicky akorát znamená, že to jsou čtyři světové strany a že tedy vlastně to je nepřítel obklíčen ze všech stran. A myslím, že to asi nemusíme teďka rozlousknout, jo, co přesně ty rohy znamenají. A je to jakýsi symbol. A symbol, který do kterého si člověk může, a Zachariáš to měl udělat, ale myslím si, že i další lidé, včetně nás, si do toho může promítnout jeho vlastní strach a své vlastní nepřátele. Kdo trošku se pohybujete v psychologii, tak víte, že existují takzvané projekční psychologické testy. Kdo nevíte, co to je projekční psychologický test, tak je to jedno. Ale určitě znáte takové ty testy skvrn, že jo? Rorschachovy skvrny. No, určitě jste někde viděli, vypadá to jako motýl nebo Batman nebo tak různě. Když se na to podíváte, tenhle ten typ testu je o tom, že vy se podíváte na nějaký symbol, něco vám to vyvolá v hlavě, nějakou asociaci, nějakou představu a vy řeknete na otázku, co v tom vidíte, třeba vidím netopíra. A nebo jiný test, třeba tam je ukázán takhle ruka, jo, tam takhle obrázek ruky a vy máte říct, co tam vidíte. No, říká, no tak někdo mi něco přikazuje, že jo? Nebo někdo mi ukazuje směr a tak dále. Tyhle ty testy v podstatě jdou z toho, že dají nějaký předmět nebo nějaký objekt, který nemá úplně konkrétní význam a nechají člověka, aby si tam něco vložil, aby si tam vložil něco ze sebe samotného. Proč to říkám? Protože si myslím, že tady ten obraz vlastně způsobuje něco podobného. Řekne nám, tady jsou rohy, tady je něco velmi silného a zlého a agresivního a jsou to tví nepřátelé. A teďka ty Zachariáši a vy další posluchači a čtenáři si do toho promítněte ty svoje vlastní strachy. Ty svoje vlastní nepřátele, které tam máte. Takže Zachariáš si tam dosadí ty, které má spojeny se strachem. Otázka, kterou bych si položil, by byla, proč tady tento obraz musí být v galerii? Proč je tam hororový obraz? Proč je tam obraz, který chce vyvolat v člověku strach? To je zvláštní, ne? Proč je tam obraz, který chce vede člověka, človíčku, vybav si svůj strach, vybav si své nepřátele. Zatím ještě nevím, třeba časem zjistíme. Takže čtyři rohy. Odpověď tedy, co znamenají, jsou to ty rohy, které rozmetaly Izraele. Další obraz se trošku změní, za rohy se vynoří kováři, asi nějací silní muži. Jsou v pozici připravenosti, možná mají napřežená kladiva, čiší z nich odhodlání, ve tvářích mají takový zarputilý výraz. Jak to vím? No, protože reakce Zachariáše je, co se to chystají udělat. Jo, takže musí být fakt nachystaný něco dělat, protože Zachariáš se ptá, co se to chystají udělat. A odpověď? Odpověď je zvláštní. Má vlastně dvě části. Ta první vlastně vůbec neodpovídá na tu otázku. Co se to chystají udělat? A ten anděl mu odpovídá, to jsou ty rohy. Jo, takže najednou vlastně odpovídá úplně na něco jiného. Takže vidíme tam dvě části, první a druhou. S tím, že ta první je vlastně opakováním té první části. Ta věta se tam řekne úplně stejně dvakrát za sebou, nebo téměř stejně. Neposkytuje žádnou novou informaci. Pouze jakoby vlastně donutí toho Zachariáše, aby ještě chvíli se trval v myšlení na ty rohy. Aby to ještě tak úplně neopustil, tu možná děsivou představu toho těch nepřátel. Že nedovolí mu hnedka přeskočit k těm kovářům, hnedka přeskočit k nějakému řešení. Nechává ho, hele, ještě chvilku vydrž u toho nepříjemného obrazu. A než ti řeknu, co jsou ty kováři. Takže ta chvíle se trošku protáhne a potom se konečně dostaneme k tomu poslednímu a to je velkolepě prohlásí, kováři jsou znamením boží pomsty, vysvobozením a soudu.
Dovedete si představit tu úlevu. Jo? Když by to třeba za druhé světové války tady v Čechách měl toto proroctví, viděl nějaký tady Čech, by si tam představil, by si tam Hitlera, Německo nebo nějaké jiné nepřátele, v těch rozích by je viděl a teďka by najednou slyšel tady tohle zaslíbení. Já srazím rohy těchto národů, které tě utlačují. A on si řekne, jo, snad se to stane, kéž by se to stalo. Takže ten obraz nejdřív nás chce, vede nás k tomu, abychom si představili něco dost děsivého a potom nás postupně vede k tomu, že vlastně Pán Bůh to chce vyřešit. Řekli jsme si, že žánrově si ten obraz představují prvky hororu, takže emoce, která je v pozadí vlastně celého obrazu, je strach. Je to strach Zachariáše z nepřátel, strach, který vyjadřují ty rohy. A potom v té druhé části je to taky strach. Kde je tady strach? Tak, kdo koho děsí? Kováři děsí rohy, správně. Takže ty rohy, které mě děsí, budou jednou vyděšeny. A to je dobrá zpráva toho textu. Mohli bychom to tedy celé zhrnout do takové jako myšlenky. To, co tě děsí, človíčku, protože ti to ublížilo, bude samo vyděšeno, protože je tu někdo, kdo je za vším a kdo je mnohem děsivější než ty. Jo, ještě jednou. To, co ti děsí, protože ti to ublížilo, bude samo vyděšeno, protože je to někdo, kdo je za vším a kdo je mnohem děsivější než cokoliv děsivé, co můžeš potkat. Co ti děsí, bude vyděšeno, protože je tu někdo mnohem děsivější. To je v podstatě shrnuto tento význam, symbolický význam tohoto obrazu. A na začátku jsem vám dal otázku, kdo vám ublížil, kdo se proti vám provinil, kdo spáchal hřích. A takové jednání v nás většinou vzbudí strach. Nechci to znova zažít, tak se tomu člověku budu vyhýbat. Mám z toho strach, že by se to mohlo zopakovat. Tento text nás zve k tomu, abychom si tento strach promítli do těch rohů a potom tak jako prožili to zadosti učinění. Konečně, jo, on to taky schytá. Na scéně se objeví kováři. Jo, boží mlýny melou. Jo, dopadne špatně. Jo, Pán Bůh to viděl. No, to je tak, jako tak nás ten text hezky provede. Jo, jen si představte toho, kdo vám ublížil a z koho máte strach v situaci, kdy on sám bude se děsit a budou se mu klepat kolena. To je představa dobrá, že? Jo, teďka to tak hezky hraje na tu strunu naší trošku takové jako pomstychtivosti, nebo toho, že vlastně bychom rádi, aby bylo spravedlnosti učiněno zadost, především teda k tomu, kdo nám nějak ublížil. A tento obraz nás tímto takto provede. Tak tady bych mohl říct amen, že mohli bychom jako skončit. Tak si představujte své nepřátele, jakože je něco hrozně straší a to je vlastně konec. Ale úplně tady nezůstaneme, protože zatím jsme byli jenom u dvou odpovědí. Co zobrazuje na první pohled a co znamená. Každý ten obraz lze chápat pouze v kontextu, v nějakém jako širším kontextu. A tedy si klademe otázku, co tedy kam zapadá. Když bychom si odzoomovali jo, z toho obrazu do celé té knihy Zachariáš, tak zjistíme, že to je opravdu, že tak jak to říká Ladík, opravdu ta kniha Zachariáš je vlastně sekvence obrazů, vidí jeden obraz a potom zase hle viděl a pak zase hle viděl a hle viděl, takže prostě jede jeden obraz za druhým. A když bychom si jen tak jako prolítli, tak v první kapitole tam máme obraz, kde jsou zvědové na koních a prorok se tam mimo jiné dovídá, že Pán Bůh je hodně naštvaný na ty sebejisté národy, které i hned se vrhly na Izraelce. Dokonce tam říká takovou větu, no já, Pán Bůh, jsem se trošku rozlítil na svůj lid a oni, ty nepřátelé, se toho hnedka chytli a hnedka jim jako, úplně jako je zašlapali do země. Jo? To trošku rozlítil mi přijde takové jako vtipné od Pána Boha, protože ty předchozí proroky, které jsme četli, tak mi nepřišlo, že byl Pán Bůh jenom maličko rozlícen na svůj lid. Tam přišlo, že byl hodně. Ale tady říká, já jsem se rozlítil jenom maličko a teďka najednou se tady vrhnou ti nepřátelé a ty teďka, jakoby Pán Bůh říká, to vlastně není moje zodpovědnost. Jo? Já jsem jen tak jako maličko a oni teďka se na vás vrhli a já se na ně zlobím, že se na vás takhle vrhli. Jo, trošku tak jako Pán Bůh tam vystupuje maličko alibisticky. Zajímavě, jo? Že si s tím tak jako hraje. A každopádně tím chce říct, já se zlobím na ty,
kteří, byť jsem jim to dovolil, tak vám ubližovali, protože každý je zodpovědný za svůj hřích a byl to jejich hřích, že vás takto, že vám takto ubližovali a oni sami dojdou soudu. A já teďka, Pán Bůh, chci obnovit Jeruzalém. Takže to je hnedka v tom předchozím obrazu. Pak je ten obraz těch čtyř rohů a kovářů, tedy to, co vás děsí, bude samo vyděšeno. A potom, říkal Ládík hezky, se nám ty obrazy začnou trošku proměňovat, začnou se nám víc promítat do budoucnosti, začne se tam ukazovat, že tam jsou proroctví o Ježíši, například 3.9, odklidím nepravost země v jediném dni, kdy se to mohlo stát. V jaký jiný den, než když Ježíš zemřel na kříži. Se mohlo stát, že v jeden den Pán Bůh odklidil nepravost celé země. A potom ten oddíl, který četl Hádík, o tom, že Ježíš přijíždí pokorně na oslátku, nebo že král přijíždí pokorně na oslátku. A tak dále. Takže zlobím se na národy, které vám ubližovali, budou vyděšeni, potom začne o Mesiáši a potom se znovu vrátí k tématu okolních národů. Ale teďka v úplně jiném duchu. 8. kapitola, 13. verš. Dome izraelský, budete požehnáním, až vás zachráním. A potom, moc krásný oddíl, zase 8. kapitola, 21. verš. Obyvatelé jednoho města půjdou do druhého a řeknou, pojďme si naklonit Hospodina, pojďme vyhledat Hospodina zástupů, já půjdu také. A budou přicházet četné národy, jsou ty stejné národy. Četné národy, mocné pro národy, aby hledali v Jeruzalémě Hospodina zástupu a naklonili si ho. Toto praví Hospodin zástupu, v oněch dnech, moc hezký obraz, v oněch dnech se chopí 10 mužů z pronárodů všech jazyků, pevně cípu roucha jednoho Judejce a řeknou, půjdeme s vámi, slyšeli jsme, že s vámi je Bůh. Takže ten obraz se v té knize Zachariáš promění. Nejdřív jsou všechny okolní národy nepřátelské a útočí proti Izraeli a Pán Bůh říká, tak to teda ne, já je odsoudím. A potom je tam obraz toho, že tam chudák nějaký žid si musí držet kalhoty, protože tam má 10 pohanů, který se ho držej za pačesy a on je táhne do nebe. Táhne je k Pánu Bohu. My se tě musíme držet, protože ty jdeš správným směrem a my jdeme za tebou. Nepřátelé, nepřátelské národy jsou nakonec zváni k Pánu Bohu. A když bychom se potom podívali ještě dál, kam ten obraz zapadá, tak to mi došlo teďka na mládeži. Ladík četl ze Zjevení 5. kapitoly 6. verš. Úplně nakonec Bible se promítneme. V tom jsem spatřil, že uprostřed mezi trůnem a těmi čtyřmi bytostmi a starci stojí beránek ten obětovaný, Pán Ježíš. A teďka on je takový zvláštní. Jo? On má 7 rohů. Měl 7 rohů a 7 očí a tak dále. Chudák beránek. A Ježíš poprvé, nebo ten obraz poslední Ježíše v podstatě v sobě kombinuje dvě boží vlastnosti, nebo dvě vlastnosti Ježíše. První je, přišel jsem proto, abych se obětoval, a to druhé, přišel jsem jako ten, kdo je silný, mocný, ten, kdo děsí. Poprvé jsem přišel jako beránek a nechal jsem po sobě šlapat a vzdal jsem se svých rohů a své síly, i když jsem mohl z kříže v pohodě velet andělům a všechny rozmačkat, ale neudělal jsem to, takže jsem beránek. Na druhé straně mám 7 rohů, tedy mám poměrně velkou moc. Jsem nakonec ten, koho se nakonec všichni vlastně budou bát. Tak. Jo? A pojďme k té poslední otázce. Jaká je poslední otázka? 4. Co způsobuje správně. Představte si, že ty rohy tady právě tak jako trošku si tam zase dám horor, no, krev a tak. Tyhle ty rohy zranily človíčka. Ten obraz, který jsme četli, má takové dvě části a myslím si, že každá ta část v nás chce vyvolat trošku něco jiného. Celkově si myslím, že ten obraz v konečném důsledku chce v nás vyvolat takovou vděčnou úlevu a radost a v podstatě je to součást procesu, kterým prochází každý člověk, když odpouští druhému. Je to součást procesu odpuštění. Tam zapadá celý ten obraz. Celá ta kniha vlastně chce být pro lidi povzbuzením, přestože ta cesta k tomu
příjemnému, dobrému vede přes prožitek připomenutí nějakého strachu. Takže ta první část. Když vy sami stojíte v té galerii a máte před sebou ty rohy a kape z nich krev, tak se stávají symbolem lidí, ze kterých máte strach. Je to nepříjemný obraz, nechcete na to myslet, rozjíždí se nám vzpomínky a emoce, které nějak nejsou příjemné, otevírá se nám nějaká rána, ze které vyplave spoustu hnisu, jo, takové jako vlákno asociací nám a vzpomínek nám pomalu tak jako se začnou přidávat další a další zranění a tak dále. A můžete tam mít spoustu lidí, kdo byl vaším nepřítelem, kdo vás nějak, kdo se proti vám provinil. Možná to byl ten, kdo na vás křičel a sprostě vám nadával. Možná to byl ten, kdo vás tahal za vlasy a uhodil. Možná to byl někdo, kdo se vás nějak nevhodně dotýkal, kdo narušoval vaše hranice. Možná to byl někdo, kdo se nedokázal vžít do vaší situace a žil si podle svého sobectví a vy jste se museli umenšit a neustále přizpůsobovat. Možná to byl někdo, kdo se vám vysmíval, kdo vás urážel před druhými lidmi. Možná to byl někdo, kdo vás úplně ignoroval a vy jste se snažili k němu nějak přijít a on vás úplně ignoroval. Ten projev toho nepřátelství vůči nám a hříchu vůči nám může mít spoustu podob. Vyjmenoval jsem jenom některé z nich. A Bůh nás v tomto obrazu zve k tomu, abychom si ty chvíle připomněli, kdy jsme byli obětí, kdy jsme se styděli, kdy jsme taky jako ten židovský izraelský národ nemohli ani pozvednout hlavu, protože jsme se tak styděli a tak se báli. A teďka nám ten obraz znovu umožňuje, abychom se naštvali a rozklepali a znova zastyděli. A přesto nás trošku drží. Dvě věci nám tam můžou být posilou. První, nejsem tam sám, stojím tam s andělem. Nejsem tam sám. Není to tak, že mě Pán Bůh zavřel do místnosti, pustil mě horor a nechal mě tam se na to dívat, abych tam já se z toho zbláznil. Ne, dává mi vedle anděla, který se mnou hovoří a kdybych náhodou už to nemohl vydržet, tak mě dá ruku na rameno a nějak mě zachrání z té bouře emocí, kterou může vyvolat takový nepřátelský obraz. Takže nejsem tam sám. A to druhé, je to jenom první část obrazu. Ten obraz se potom promění. Promění se, jo, spoza těch rohů se najednou vynoří silní kováři. A ty rohy zničej. A člověk z toho má radost. Jo. To jsem přesně potřeboval vidět, to jsem přesně potřeboval cítit, to jsem přesně potřeboval prožít. Pane Bože, děkuju. Je tady někdo, kdo vyděsí to, co tě děsí? A přitom to trhání rohů neděláte vy sami. To jste neudělali vy. Vy jste se nepomstili. V tom textu z Římanům jsme četli, nechtějte sami odplácet, milovaní, ale nechte místo pro Boží soud, nebo ti napsáno, mně patří pomsta, já odplatím, pravý Pán. Ten obraz je o tom, že já čekám na chvíli, kdy Pán Bůh odplatí, kdy Pán Bůh to udělá. A můžu čekat, můžu si dovolit poodstoupit a nespůsobovat bolest tomu, kdo mě ubližuje, můžu si to dovolit jenom pod jednou podmínkou. Jenom když věřím v to, že Pán Bůh je spravedlivý soudce a bude soudit. Když tomu nevěřím, tak musím vzít meč a musím si nastolit spravedlnost sám. Pán Bůh je soudce, Pán Bůh odplatí, Pán Bůh to nenechá jen tak. On je ten jediný, koho má cenu se v posledku bát a všichni se ho jednou budou bát. Pána Ježíše z beránka s rohama, všichni se ho jednou budou bát. A v tu chvíli já, takovýto človíček, se přirozeně tak jako zmítá mezi touhou odpustit a touhou odplácet. A ten text mě vede k tomu, abych tu odplatu přenechal na Pánu Bohu. Nemusím se mstít, nemusím bojovat, nemusím útočit. Můžu se samozřejmě chránit, nastavit si hranice, aby mě znova neubližoval. Proč ne? Ale nemusím přejít do protiútoku. Dokonce tak jako jsme viděli, že ten obraz v celé té knize Zachariáš se ještě proměnil, tak já můžu dojít až k tomu, že odpustím, že nemusím skončit u toho jenom, že se nepomstím. Můžu se za druhého modlit.
učit se mu přát dobro, stát se pro něj požehnáním, tak jako se izraelský národ v Zachariášově knize stal požehnáním pro ty nepřátelské národy, které mu předtím ubližovali. Jak já jako oběť hříšníka, který na mě něco udělal, se můžu stát podle něj požehnáním? To je otázka, kterou rozehrává tato kniha. Chci skončit několika závěrečnými myšlenkami, které to nějak trošku zhrnou a doufám, že dovedou do něčeho praktického. Nazval jsem to, jak se modlit za své nepřátele, inspirace prorokem Zachariášem. Pán Ježíš říká v Matouši 45. kapitole 44. verš, já vám pravím, milujte své nepřátele, žehnejte těm, kdo vás proklínají, dobře čiňte těm, kdo vás nenávidí, modlete se za ty, kteří vás uráží a pronásledují. To není jednoduchá činnost. To vůbec není jednoduchá činnost. To je obrovská výzva, kterou nám Ježíš dává. A není to jednoduché dospět až do tohohle. Mně se tam líbí to slovo modlete se za ně. Myslím si, že modlitba za nepřátele, za ty, kdo mi ubližují, je způsob, kterým já dojdu až do chvíle, kdy tomu člověku můžu je odpustit. Proto tedy, jak se modlit za nepřátele, za toho, z koho mám strach, jak se za něho modlit podle Zachariáše. První, připomenout si tu křivdu. Nechat se Pánem Bohem pozvat do té galerie, stoupnout si před ten obraz s těma rohama a nechat Pána Boha, aby teda mi připomněl to zlé, co se stalo. Možná čas, když za mnou někdo přijde a mluvíme o odpuštění, o tom, jak odpustit, tak mu řeknu, napiš si seznam ztrát. Napiš si seznam toho, co ti udělal špatně. Protože to je realita. Ano, toto byl hřích na tobě spáchán. Napiš si to, jako kdyby si psal pro pojišťovnu seznam ztrát po povodni nebo po požáru. Připomeň si to, připomeň si křivdu. Protože Pán Bůh je spravedlivý Bůh. A je to první krok, takže můžu i v modlitbě Pánu Bohu, Pane Bože, tohle bylo špatně, Pane Bože, tohle bylo špatně, tady mi ublížil. Proč ne? Můžu to říct. Jsou to rohy, které mám před sebou a které si připomínám. S tím se spojí to, že to nejde udělat bez emocí. Tedy znovu prožívám strach, hněv a bolest, ale za přítomnosti anděla, který je vedle mě. Je povzbudivé. To třetí, můžu v té modlitbě, anebo možná až další den v modlitbě, možná se k tomu nedostanu v té jedné modlitbě, možná potřebuji na to další čas, připomenout si, že soud patří Pánu Bohu. Že buď Bůh vyděsí ty, kdo vás děsí. To je ta druhá část Zachariášova obrazu. Připomenout si, že soud patří Pánu Bohu a že já se tedy nemusím mstít, že to můžu přenechat Pánu Bohu. A to poslední, nebo další, a ve chvíli, kdy člověk se rozhodne, dobře, nebudu se mstít, tak začne přemýšlet, co teda mám dělat, jak na to reagovat. Co teďka s tím prázdnotem, kdy vlastně nemůžu vlastně nic dělat s tím, že ten druhý mě nějak mi ublížil. Výzva k modlitbě připomenout si vlastní hřích a potřebu Ježíšovy milosti. Nemáme čas procházet celého Zachariáše, ale hnedka třetí kapitole je taky krásný obraz. Pořád jsem zvažoval, jestli budu kázat na čtyři rohy anebo na umilostněného velekněze, což je obraz ve třetí kapitole. Nakonec jsem si rozhodl, že ty rohy jsou takové méně známé. Přečtěte si doma třetí kapitolu. Umilostněný velekněz. Postava, která před Bohem je obviněna z hříchu a Pán Bůh říká, ďáblem obviněna z hříchu a Pán Bůh říká ano. Já vím, ano, je to hříšný člověk, ale já mu dávám svou milost a oblékám ho do čistého roucha. A ve chvíli, kdy přemýšlíme o tom, že na nás byla spáchána vina, tak vždycky v tom procesu odpuštění a přemýšlení dojdeme do chvíle, kdy si uvědomujeme vlastní hřích, vlastní vinu. A to je místo, které mi dává sílu k tomu odpustit, protože já potřebuju sám prožít, že mě bylo odpuštěno. To je ta nejsilnější motivace k tomu odpouštět druhým lidem. Že mně samotnému bylo odpuštěno Pánem Bohem. Takže třeba v tom omilostněném velekněze ve třetí kapitole. Když toto sám přijmu a prožiju, tak se můžu rozhodnout odpustit.
Odpuštění je rozhodnutí. Řeknu si, ano, odpustím. Na druhou stranu to nejde tak jednoduše, jakože bych si to jenom řekl, rozhodnu se odpustit. Je to rozhodnutí, které člověk musí občas dělat opakovaně. Ale je dobré mít jednu chvíli, kdy si to třeba i napíšu. Ano, rozhodl jsem se odpustit tomuto človíčku. Dám si to na nástěnku, další den řeknu, fakt jsem se rozhodl, to teda nevím úplně ještě. Tak asi musím znova se rozhodnout. A někdy je to taková jako spirálka, člověk o to zápasí nějakou delší dobu. Jeden člověk, který se zabývá odpuštěním, tak rozděluje dva druhy odpuštění. První je odpuštění z rozhodnutí, které je na začátku, a potom je emocionální odpuštění, kdy já už tomu druhému jsem schopný přát něco dobrého, mám ho rád, a tady mezi tím prvním a druhým odpuštěním může být několik let. Klidně. Pán Ježíš nám říká, odpusť. Tedy ano, odpouštím, rozhodnu se. Ale to, že to tak ještě neprožiju, nebo že mi to úplně nejde, to je přirozené, nám lidské. A tak někdy člověk musí toto rozhodnutí opakovat. Takže rozhodni se odpustit. A to poslední, vytrvat v tom, že budeš přát dobro nepříteli. Tak jako v té knize Zachariáš, se z těch nepřátel izraelského národa nakonec stali ti, pro které byl izraelský národ požehnáním. Díky Pánu Ježíši Kristu, a drželi se jich za pačesy a nechali se jimi táhnout k Pánu Bohu. Zkuste přemýšlet nad tím, jak můžete být požehnáním, a modlit se za to, jak já můžu být požehnáním pro toho, kdo mě ublížil. Já mu taky chci přát dobro. Chci se za něj modlit v dobrém, aby mu Pán Bůh třeba jednou odpustil i to, co mi udělal. Abychom se jednou setkali v nebi. Přeju mu dobré. A ve chvíli, kdy jsem schopen v modlitbách opravdu se za toho druhého tak dlouho modlit, že mu začnu přát něco dobrého, tak se posouvám v tom procesu odpuštění. Takže obraz rohů v proroku Zachariášovi vyvolává spoustu témat, hodně emocionálních témat, protože je o strachu. Zapadá do takového celého procesu človíčka, který od křivdy dojde až k odpuštění. Ten samotný obraz těch rohů a těch kovářů nepostihuje celý proces odpuštění. Jenom nějakou první část. Připomeň si hřích, který na tobě byl spáchán, a snaž se držet to, že Pán Bůh je soudce a Pán Bůh odplatí a ty nebudeš odplácet. To jsou ty kroky, které byly v tomhle obrazu. Ty další kroky, které tady mám, tak jsou z dalších částí knihy Zachariáš, z dalších částí Bible. Dospěli jsme tímto k závěru série kázání o prorockých obrazech. Vybral jsem z toho jen takový malý zlomek. A mohli bychom pokračovat dál, těch obrazů je tam spoustu, ale myslím, že není potřeba. A doufám, že se mi podařilo v těch kázáních nějak předat nejenom zvěst těch jednotlivých textů, nějaký připomenout, ale i způsob, jakým přemýšlet a jakým tyto text číst. Proto jsem tak tady pořád zdůrazňoval ty čtyři otázky, 4Z. Abyste sami, když budete číst Zachariáše a dostanete se k 3. kapitole o tom omilostněném veleknězi, anebo do 6. kapitoly o 4 nebeských spřeženích, nebo do 5. kapitoly o svitku a éfě, a já nevím, kam se ještě v týdnu dostanete, tak abyste si připomněli ty čtyři otázky a zkusili nad tím textem meditovat tímto způsobem. Protože vím, že jsme sklerotičtí všichni, tak jsem vám vyrobil na připomínku, na památku takové záložky do Bible s těmi čtyřmi otázkami v grafice tedy letáčku a toho, abyste si to připomněli, že teda toto je k této sérii kázání. Co zobrazuje, co znamená, kam zapadá, co způsobuje, jsou tam ještě malým písmem pod otázky, rozvíjející ty jednotlivé otázky. Můžete to brát jako připomenutí, jako šablonu této série kázání, která tímto končí. Pokud vám nějaké kázání uteklo, chtěli byste se na něj podívat, myslím si, že všechny jsou na YouTube a všechny jsou určitě na webových stránkách. Takže vám moc děkuju, že jste i tady součástí této série byli. Záložky potom nechám před dveřmi, můžete si každý jednu vzít.